A my jdeme hrát a pokračovat v hraní tady téhle hry, která se jmenuje Blair Witch. Pravděpodobně naposled, tak doufám, že budu mít hodně štěstí a skutečně to dáme. Tady všechno oddělám. A tady mám co nejvíc prostoru. Jo. A pokud... Jo. A pokud si to pamatuju dobře, tak jsme skončili tady. Za tím mostem, který si malem rozpadl. Pohladíme tady Buleta. Protože mu nesvítí oči. Nějaký divný. Taky zdravím ještě všechny, kterých jsem osobně nezdravila. A asi teda budeme pokračovat po kolejích. I když mám docela strach. Rožnem baterku. A jdem. O! Oh. Jess mi volá. Když jsme s ním mluvili před chvílí. No, it's nothing, and everything. I know I'm not making any sense right now, but that's the thing. I think I'm starting to lose it, Jess. I see these things, and I don't even know if they're real or not. I don't know which is worse. Calm down, Alice. Talk to me. What are you seeing? It's hard to explain. Memories, bad memories. Nám dodává odvahu a sílu. Jo, chci hned jet domů. Hned chci jet domů. Čas přijet. Přijet a odvez mě domů. Nechci běhat tady v tom lese. Ahoj, Alarisko. Čauky. Cesta vlakem v reálu, tak přeji šťastnou cestu. Děkuji, Amka. Čauky, čauky všichni. Co tam je? Máš tam něco? Je tu něco? Kam mě vedeš? Co tu je? Oh. Kam zase skáče? Tam byly nějaký baráky, já jsem chtěla jít těm barákům. A kam jde ten pes? Cože? Fuj, do takový bažiny. Co tam vidíš? Kládu, která jede dnes se svou. Co je, Bulete? Co tam je? Hele, flaška, ne? I hate when people do that. Normálně lahev tady. Aha, a k čemu mi bude? Děkuji, Bulete. Bulet je ekologický pejsek, který prostě sbírá odpadky. Streamuju. Co to bylo? Doslova něco plouchlo ve vodě. Streamuju. Standardně. Kde je ty klády? Standardně streamuju v pondělí, ve středu, ve čtvrtek, pátek a v sobotu. Kromě úterka a neděle každý den. A většinou až večer. Od 8 do 9 zhruba začínám. Buď v 8 nebo v 9. Mám vždycky na týden napsaný rozpis a tak. Čekej, já si to prověřím. Já ho jestli mám. A jak to je? Čekej, já myslím, že jsem je předtím chystala. Jo, svítí mi to tu. Tak, tady jsme nahodili zase nějakou tu. Nějaká židle. Pejsku, kde seš? Bullet! Pojď sem. Kukinau, teď děkuji moc za darovaného sabíka. Províbího, děkuji moc. 59 už, wow. Taky ti to pěkně poskočilo, to číslo. Děkuji moc za 59. darovaného saba. A tentokrát províbího. Kukinau, teď děkuji moc.
Máme signál. Zavoláme Jason tak jako. Před chvíli jsme spolu mluvili. Sorry to bother you again. Don't be. It's good to hear from you again. Everything okay? Oh, yeah. I'm just learning the basics of woodcutting, apparently. Really? Well, you were always good with your hands. Ooh, why, Mrs. Lynch. Keep that up and I'll be blushing like a schoolgirl. Wouldn't hurt with your vampire complexion. But anyway, how's the search going? Yeah, no luck so far. But I think I'm getting close. I hope so. Just be careful, please. I will. Call you later. No jinak Lisa, jo, no. Chytřejší než celá stanice dohromady. Dívej, jaký hezký pejsek. A Rutger, až v září. A zase, jako, si myslím, že v září třeba bude klidnější situace než teď. Třeba to budeš mít lepší. Jako co se týká toho volna. Příští rok si vezmeš mezi prvníma. Ať si můžeš vybrat jako pořádně ten termín, a ne. Ne, jak říkáš, neustupovat, ale jsi tak hodnej, že musíš ustupovat. Ahoj Tamriel, ahoj Toničku, čauky, krásný večer všem. Co teď došli? Kulturista senior, už mám léta. Rafael. No. Další fotka. No, tady někdo nedávno žil. Nádobí tady ještě hoří. Aha, tak tady možná ten někdo ještě žije. Dívejte. Dívejte na to, tady všude hoří. Tady prostě... To funguje. Kazetka. Zase červená kazetka, jo? Tak schválně. Co pak uvidíme? Nějakýho borce? Škoda, že tam není datum, jako na těch kazetách. Někdo ho žďouchl. Antrax spadl a utíká. Někdo bije, žijí s tou kamerou. No? Takže ten, co nám nechává ty kazety, tak vlastně tohle všechno točí, že? To je jasné. Počkat, proč čeká Bullet? Bullete! Where are you? Kde můžu ven? Bulete, kde jsi? Co tam je? Pojď sem, ne, já tě chci konečit. Pojď sem. Pojď sem, Bulete. Neštěkej. Yeah, good dog. Jo, kultista. Kulturista, ale i kulturista. Ne, já jsem slepá. A jak se jmenuje kocour našich? Mates. On se jako jmenoval, jako popravdě se jmenoval Max, tuším. Ale jako, když vám říkáme Mates. Vidím klidnou hru a víno. Klidnou, vidím jak dlouho to. Kultista, ty kulturista. A jsem stříká právě, jakože v jakým je to kontentu a ty jsi to myslel tady v tom. Jakože už máš 59 nervaných sabů, no. A já kulturista. A kulturista jsou určitě taky. Zas na druhou stranu v srpnu budu mít asi 3 prodloužené víkendy. A to je nádhera. A všichni ostatní pěkně budou dřít, co si teď vybírali volno. Kameraman je pěkně agresivní, yes. Jo, já jsem něco ještě chtěla. Já jsem našla tu kazetu. A já jsem asi chtěla jít tam, kde mě to vedlo. On utíkal jsem do toho baráku, ne? Nevytíkal jsem. A jsem do těch dveří. Locked. Se musíme nějak dostat. Co je tady? Tady je nějaká podpěra. Asi jim to padá. Taky tam trám dole a je to podepřené. Bulete, co tady zdrháš úplně šíleně? Co se děje, Bulete? Buď v klidu, kámo. Je, tady je za zámek. No. Musíme najít teda, jak to vyřešíme, ok. Tady? Tady můžu? Tady můžu? A tady jsem byla, aha. Tady se dá jít ven.
Tak bych tady snad měla něco najít k tomu zámku. Někde na těch... Tady nic není? A ještě se, čauky, krásný večer. Viděla mě v chatu, tak říká kulturista. Máte samorty, to se dá skoro splést, jo. Jako to, oni už asi na jména nehrajou, to já si furt pletu. Furt říkám jako... Když tam jsem, tak říkám Mates Morty, Morty Mates. A nebo jim říkám oběma stejně. No a už v klidu. Jak se to vezme? Když ji hodně zatížím, tak se to znova ozve. Tam se radši nebudu dívat. Tady další figurka. A zase tak omotaná. Ale a není tam něco, že by tam něco spadlo? Tam snad doufám, že nic hledat nebudeme. Takže záleží, no. Záleží, jak ji zatížím a jinak je to v pohodě. Ale tady potom nemůžu vylézt nahoru. No a tady jsem to takhle rychle proletěla, tady třeba něco bude. Aby si neobjevila něco, co nechceš vidět. Tady to fakt nejde otevřít, já se tam musím dostat někam a jinam. Co tam je vevnitř? Moc tam nevidím. To pak vlastně stačí jen vyslovit písmenko M a máš určitě u sebe oba kocoury. Ne, oni jako, oni jsou v tranzu, jakmile jsou spolu, tak oni prostě absolutně ignorují okolí. Maximálně, když jim dáváš jídlo. Tak jako tě trošku akceptujou, ale jinak absolutně neřeší jako kde je kdo. Pejsku, prosím tě, můžeš něco najít? Zkus něco hledat. A myslím si, jako, že by tady něco jako mohlo být, ne? Super. Tak. Tady nic. Ahoj, Jane, čauky. Dneska jsem byl na Pravčické bráně, tam jsem se vždycky chtěla podívat. Jako český, Švýcarsko, je fakt nádherný. Kolegyně v práci tam teďka byla, asi týden zpátky, měsíc zpátky a strašně se to chválila. Tu. Tady je něco, nějaký přístroj, asi na odkornění. Tady je polívka, tady je asi kuchyně, nebo já nevím, všude mají jídlo. A nic víc, sem se nemůžu dostat, tak já nevím, kam mám jít. Oh! What? To mi je něčí ruka. A kape, nebo spíš cáká z tama krev. To mi někdo mrtvej nahoře. Budu od krve? Fuj. Mrtvej, to není možné. Hele, takže jdem to projít znova. Něco tady bude muset být, jak otevřít ten zámek. Tady je taky nějaká kuchyně jenom. Počkat, já vím co, proč já tady lítám takhle zmateně, lidi, já jsem přece... A... Test spojení LUL. Bez zaskočila, co jsem chtěla říct. Jahodo, děkuji moc. Děkuji moc za test spojení. Teď on přece tam zdrhal a ještě říkám, to jsou ty dveře, kam on šel, že? Bez jsem zapomněla tady na ty kamery. Teď mám přece otevřený. No jasně. Tak. Musím kameru vypnout, ať mě tady nestraší. Hele. Zásuvka. Tož. 3, 3, 2, 4.
3324. This again. Barbara. Barbara. Skry alerty jsou zažitky pro jeho ďáka. A viděla jsem to, není to ani čarodějnice, ani monstrum, ale je to muž. Muž, který na sobě má... Ready for the mosh pit, Shaka Bra. Jakože... 4 měsíce, už se to blíží. D, musíme tomu dát jméno. D, bude to Lucifer, D. 4. měsíc, no. To už začíná vidět. To už začíná být vidět, že? Glacius, děkuji moc za 4. Za 4. měsíce jsem chtěla říct. Za 4. měsíc. Děkuji moc. Děkuji moc. Bude to Lucifer, jo? Dobře. Děkuji, děkuji, děkuji. Takže nosí na sobě staženou lidskou kůži a vidělo ho a teď pro něj jde. Takže wow. No, 3324. 3324. Že by to bylo k tomu zámku. Ta krev se mi vůbec nelíbí. Ten pes jsem totiž furt běhá, takže já se musím, že? Takže počkat. 1, 2. 3. Karlo, si děkuju moc. Děkuju, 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 děkuju. Děkuji moc. No nic, máme práci, tak jdeme hájet. Tak je, Lanu. Dobrou noc. A my jdeme nahoru tam, kde teče ta krev, jo? A kde leží ta ruka a zbytek toho těla pravděpodobně. No. Vypadá jak nějaká nemocnice. Ha? My jsme v nemocnici, tady mají nějakou ošetřovnu, to je divný. Tady nějaké léky. Tady někdo leží. Nemá nohu. A to není ten, kterýho jsme viděli. Nebo je? A možná je. The blood's still fresh. Some of those are defense wounds. Multiple cuts, probably a long blade. It's badly mutilated. A má psí známku. To je nějaký voják. Jenom někoho slyším. Fuj. Fuj. Zkoukla si jo, hladcu si. Děkuji moc. Děkuji moc, ty brďo. You didn't have a chance. The sun went right into the collarbone. Hold him in. Neměl šanci, no. Mu to prostě rozřízlo to rameno. Fuj. Tady máme kazetu, takže jako uvidíme, jak se dostalo. To nechcu. Děkuji moc, Glacius. Tu obludu znám, pracuje se mnou v práci, jmenuje se Vlasta, ale všichni mu říkají pach krve. Už mu chybí jen ten luk. Tak to bych nechtěla. Kokinaute. To je on? A to už jsme tam viděli předtím. A nemá na sobě kůži z člověka, ne? Oh, jako dobudal. Já ho zkoumám, jestli má na sobě tu kůži. A on ho tam mezi tím bodá. Nějak moc krve. OK. Tak, a tohle není kazeta, ale kterou můžu vracet, že? Aby se něco stalo. Tak, teď žije. Nežije. Ale počkat, ta pila se rozjela, ona před chvílí nejela, no tak to je hnus. Já nechci, aby ta pila jela, proč ta pila jede? Kdo to zapl? To je důležitá otázka, kdo to zapnul. A kdo mám psa? Hey buddy, where are you? Pull it. Hele, tady prostě někdo zapl tu pilu. Hmm.
ho zapl. No, a tak já nevím, jestli ta kamera ji mohla zapnout, když... Co to je za zvuk? Oh! On to má mýho psa? To je on. A já to mám jít? Come here, boy. Pojď sem. On mu dává klacek. Nech ho, dívejte, jak ho zhypnotizoval. You killed Lanning. Did you see her? What? When you looked into their eyes, did you see her? But where's Peter? What have you done to him? It's not time yet. He awaits. Stop messing with me or what? You kill me. Killing is always the solution, isn't it? Ten má hnusný oči. You are too weak. Too scared. Jak ho natáhl? Wow. To nevím, jestli měl dělat. To nevybrám zisky. Boy will die. He has to die. Such is her will. Jožen zbaží. No, zajímavý fešák. Měl by se ohlit, nějak moc zrostl, hmm? Stačila by sprcha. On mě někam táhne. Tak tohle určitě nechcete zažít. Mě je zima. Mě zajímalo, kam mě táhne. Strašidelný krkonož. Nebo aspoň zastříhnout větvičky. What are you doing here, private? To nějaký voják. What was? Elijah 5. I was the point man, sir. What are you trying to say, soldier? I led those men into the ambush, sir. Oh. Takže on může, já jsem si myslel, že on může za smrt těch jeho kamarádů. Vojenských kamarádů. To jsou všichni? To jsou všichni, že? To jsou ti, které, od kterých máte fotky, ne? Děkuji. 9 zraněných, 6 mrtvých, 6 orphan children, 1 negligent soldier. 9. You should have been court-martialed. I couldn't stay. Not after that. Oh. Kolik hrobů. It wasn't your fault, Ellis. Byla to jeho chyba, určitě. Easy. So easy. Oh, you're so weak. I was weak like you once. See this knife? I remember holding it against my wrist, pressing it deeper and deeper, wanting to end it all, to silence the voices. Weak, pathetic. I should have listened from the start. That's what set me free. You'll understand soon enough. A ještě máme tramba z minulosti. Hm? Právě. Právě, že já jsem čekala, že Blair Witch bude trošičku o něčem jiným, ale přitom tady jako... Jsme za u toho stanu, ne? Ne. Zase. Tady je ten hnusný strom a my jsme zase... Zase u toho stanu. Kde vysílačka? What do you want? Search the campsite. Something's waiting there for you. Jo, on bylo to, no, 9 sirotků. 9 sirotků, že zanechali. Nebo jako osiřelých dětí. Huh? It's all rotten. But how? It would have taken years for it to get this bad. Teď máme co? Ty mám zase nějaký popis. Nechtěl
nechtěl opustit město. Nějaká zase malůvka. Pejsku, kde jsi? Musíme ho pohladit. Něco znašel? Počkej, tak ho pohladíme. Tak dobře, asi si to vpne. Yeah, good dog. Jakože je šikovnej. Vidím to. Takže, tady máme kameru. Si osobně lidi myslím, že v těchto hrách asi slunce nevychází. Jak má hnusný ty nechty zatržený, fuj. To je úplně nechutný. On mu rozbil kameru. Ne, on mu na ní něco vyřízl. Aha, jenom. Myslím, že má prasklý displej. Ten kluk? Co to jde vidět na té kameře? Ale tady je nějaká fotka. Další fotka, jo? Patrik, ok. Včera jsem dala capku 50 korun, že prý je to málo fér. Ale tady jsou nějaký stopy. A to je všechno? Ah, tady něco vidím. Že asi půjdem podle téhle kamery. A někam nás to dovede. Tak a teď. Tam nebo tam? Takže jsem. Tam je ten strom. Já už tam vidím. No? Aha. What are you talking about? Keep your eyes on the kid. You'll see soon enough. Tak počkat. Cože? Počkat, to se mi vůbec nelíbí. Kde jsi, pejsku? Heel. Come here, boy. Ne. Dívej se přímo do kamery, jo? What? Pesek je v pohodě, jenom páníček je. Stick together, bullet. I don't want to lose you in this fog. No, tak jako my se ztratíme s pejskem. Pojď, bullete. Come in, Ellis. Ellis. I know you're there. I don't need your help. Oh, don't be like that. Look around. I left you a sign. What? A sign. Look for it. Go where it leads. Oh my god. Já je tam vidím. A co mám dělat jako? Jako minout je? Careboy. Oh. What the hell? Bulete, pojď sem. Bulete, já mám strach. Bulete, pojď. Too close, Ellis. Too close. To je tak creepy. Come here, boy. Když se něco objeví přede mnou, tak se má to vidět, asi stvuknu. Bulete, pojď. What the... Pardon. Bulete, pojď.
What's going on, boy? Heal. Ne, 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 já slyším nějaký zvuky. Co to je? Já jsem teďka u něčeho přímo. Uf, mě děsíte. Co je toto? To musíme rozpítat. 20 si děkuju, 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 děkuju. Chce, že bych měl infarkt. Man, are you serial? Víby, děkuju moc za follow. Heal. Když mluví ten pán z vysílačky, jako bych slyšel... Jo no, je mu docela podobný hlasově. Já nevím, jestli mám utíkat nebo ne. Radši ne. A neštěkej, neštěkej se, už tam budem. Zvuky. Bola to, pojď. Pojď, jdeme, jdeme. Už tam skoro budu. Nevrč, pojď. Nevrč, jdeme. Stop, don't move an inch. You know where lift is. Co? Broken. Oh man, are you serious? Slightly to left. Děkuji, Simire, děkuji moc za raid. Děkuji moc. Čauky, vítám vás tady všechny. Jdeme. Někam jde svůjte. Stuj. Just go. Já však jdu. Kam mě vede, to by mě zajímalo. Nějaký auto tady je. Tady je auto. Je, yeah, je. Yeah. OK. Tak, jsme u nějakého auta, jo? What the hell is wrong with this forest? What if it's not the forest, Ellis? Maybe it's all in your head. It's not, but hey, whatever makes you feel better. I said to the just a little more. Move! Do? Tam přede mnou někdo byl. What? On mi říká, že jako furt něco. To jsme u nějaký zdi. A už jsme u toho. Co to je? Wow, zajímavý. Já doufám, že se tady nikdo neobjeví, protože tady to asi nemůžu nějak jako obejít. Jak to šlo, Simire? Děkuji moc, děkuji moc. Jak se k tomu dostanu? Jo, to je až tady za rohem. Tady je ten strom, to je ten velký bílej, na kterém byla obešena ta čarodějnice, že? No, jsem tu. Jsem tu. You there, psycho? Tak, a kam teď ale jako? Myslím si, že mám... Jo, tady. Tady to je. Can't believe I'm doing this. Jako jdem si dělat vyřvičky, jo? Ahoj Sebastiane, krásný večer přeju, čauky všichni. Už to z toho teče. O, teď jsem se vám moc nemohla věnovat, tak čauky, čauky. Hey, psycho, what the hell is this? This thing bleeds. Ahoj Michale, čauky, děkuji za follow. What? The trail? I think so. No. Tak jdeme sledovat tady nějaký značky, jo?
Teď úplně čekám, že se tam objeví ta červená postava. Nejenom mlha, ale i rozmazané je to. To nebude jenom míza, no. To ne. No. Je to nepříjemné. Mě někdo trefil. Did it miss? What's wrong, Alice? Your mind playing tricks on you again? Oh, now stop fooling around and follow the trick. A co mám dělat, když jsou takhle u mě? V pohodě, mám co zůstalo. Jsem poslala k tobě a doufám, že se budu dobře bavit. Taky doufám, že se nebudu přežívat. OK, takže já jsem šla takhle a ono se tam objevila ta postava. A co mám potom dělat? Zdrhat? Tíka? Come here, boy. Pojď, bude. Aha, ještě jeden krok a už tě uvidí. Oh. No vojáka vidím. Je kecař, nic nevidí. To bude nafta, budem bohatě. Nafta ze stromu, to bylo hustý, že? Co je tohle? Hey, I wanna talk. You're just gonna ignore me now. Je někde blízko, no? Už mě vidí, už mě viděl, už mě viděl. Já nevím, jestli mu můžu utéct. To je další nějaká věc. To je jako fakt psycho. Ojoj. Ale teď jsme zase tady. Ne. Ještě do toho mi tady šplíchá ta vůňavka, no já se to, z toho tady zvětím asi za chvíli. Kde to jsme? The tracks end here. Kam mám teď jít jako? Hej. What the hell is wrong with you? Oh my god. Co to bylo? Man, are you serial? Mám jít tady za tím? Tady zase něco hoří. A jak se tam dostanu? Kde jsi, pejsku? Pojď sem. Aha, tady něco je. Oh. Nežer to. Fuuuuj. Found the stag. It's dead. All work and no play makes me. Jak víš kam jít? Po těch stopách jdu, kokinoute. What? Michaele, děkuji za follow. Nedívám se. Nešahej do toho. Good, almost there, Alice. What now? What? The symbol. I want you to make one. You have the twigs. You have the skin. All that is left is to use them. So hurry up. Fine. Have it your way. Fucking nutcase.
Satisfied? Not quite. There is one more thing. Now this one's easy. You've done it before. But first, let the mutt sniff the symbol. He'll take you right where you need to go. Super. How? The only scent he'll get is my own. Just do it. Takže my teď to dáme očuchat Bulletovi a on nás zase někam povede, no. Tak to bude cool. A zase do týmahy. No a to jsem si minulý týden myslel, že není větší psychopísnička, než co byla v simulakře. Evidentně jsem se spletl. Bullet. Tu co Bullet. Zpíval ten pán, no, ta byla nepříjemná. Obědvě. Není moc vidět, protože v tom rohu sedí tvá maličkost, ale klidně. Tak moment. Vlastně, to mi vůbec nedošlo, že já mám kameru tady dole. A vy tu kameru nevidíte. OK, tak já se přesunu asi někam jinam. Asi možná jsem nahoru. Tady možná budu, anebo jsem nahoru. Tady možná budu míň zavazet. Vy jste vlastně nikdy neviděli to video. A to, že nikdo se neozval, nebo jsem si toho nevšimla. Protože mně to osobně vůbec nedošlo. Já vidím celou hru a vůbec mi nedošlo, kde mám kameru. OK. Tak. Takže byste vlastně viděli tohle jenom zvětšený, ale ne, když jsem to měla dole. Tak jo. Teď už vidíte, kam jít. Takhle jsem tam viděla stopy. Teď vidím Bulleta, ale předtím tam byly stopy. Bullete, tak běž. Vedně. Můžeš klidně utíkat. Klidně utíkej. Doufej. Já to většině nebudu. Teď tarara, dává smysl. Mně to fakt vůbec nedošlo, že to mám hlavu. Go on, boy. Check it out. Bulete. Naposledy, co tě vidím, pravděpodobně něco. Já tam nemůžu. Já se tady budu krčit a doufat, že mě nikdo nenajde. Bulete, co tam byla? Už jdeš zpátky? Bulete! Bulete! Kde seš? Kde je? Bullet! Co tam bylo, Bulete? It's all right, buddy. It's all right. I'm sorry I made you do that. Ale kupa, pohodě. Už jsem se lekla. Tak počka, dáme mu křupku za to. Good boy. No a co teď? He's sicko. I want to talk. Tak jdeme za ním, no. Super piškot za doživotní trauma. Talking. Before this is over, I'll make you pay for what you did. I saved myself. I despised how weak I was. Well, I tried to fight it. I kicked, scratched, and bit, but it's all useless. Don't move. What? Again? Just stand still, Ellis. Crouch. Vždyť stojím. Co? Just
dead, you'll pay. Did you catch my stand, man? Some things are just too big to be defied. We are like birds caught in barbed wire. The more we struggle, the deeper the spikes go. The only way to end your suffering is to surrender. So your only solution was to just give up? I moved beyond what I once was. Takhle? Jako čupnout si? Tak teď už je to jedno, že? Jsem asi neslyšela. Evidentně on tam neví, co chce. On říká, že mám stát. A jako stát klidně. A možná teda překrčit se. To jsem asi nechytla. Ale každopádně jdem dál. Protože mi řekl, že ho teda neposlouchám. Co je? Tady něco máme. No ale jako jestli kvůli mě zabije toho kluka, tak to bude být. Menší lak? Menší. Co tam bude? Pistole. I don't understand. You're almost there. Almost free. Už asi dobrý? Okay. Jen záškup. Okay. You want me to kill myself? No. I gave you what you wanted all these years. No. I'll kill the dog. Bury it. Čekaj, ruku. No já taky? Nic takovýho. Prst, ruku, cokoliv. Ah, ty hnusný nechty schovuje. No, I will not kill Bullet. Nebudeme. I should have drawn one long ago. I'm not doing this anymore. You brought this on yourself, on the boy. Stop hiding behind a child, coward. God damn it! Česně, jak nebudem střílet svého vlastního pejska. Ale zbraň si mohl nechat, že? What the? No. That's impossible. Je to nějaká hezká vzpomínka? Bullet, no! Kam šel Bullet? Jako jestli by tohle ta hra po mně jako fakt chtěla, tak to... Já už vím, že něco takového jsem jednou dělala, ale nebyl to pes, ne? Jako jinýho jsme museli takhle obětovat. Bullet? Hey, Bullet! Wait up! Bullet! Bullet! Ne, slez dolů, běž za ním. Jak to mám vlíst? Bullet. Hey, Bullet! Wait up! Hold on, boy, I'm coming. Ne, Bullet, tě klidně ponesu na zádech, přežij to. Oh God, no, please. Prosím. Don't move, buddy. Okay, shush. On chudáček spadl asi. Ne. Chudáč. Ať nepláče, to úplně mi vždycky strašně trhá srdce, když pejsek takhle kníčí. Jo, máš pravdu, tam jel, no. Tam to bylo hnusný. Ta hra mě donutila dělat zvrácení věci a strašně se mi to nelíbilo. To je něco jiného, to nebo pejsek. Koukneme to. Strašně. Úplně mi to drásá nervy. Já on to přežije. Já věřím, že to přežije, pejsáneček. Nese ho žije. Nenechal ho tam, nezastřelil ho. Rozhodně bych ho nezastřelil nikdy. A nepláče. Toničku, dobrou noc, krásnou dobrou noc. Jestli jdeš spínkat. To jsou nějaký nápisy. Lie. Je úplně se objevíme někde v Bagdádu nebo někde prostě uprostřed vojenský bitvy a zase to bude nějaký psycho.
this place. We've been here before. Samozřejmě. Lži a dogs. Dogs lie. Fakt? To bludný neznáku? Jako té hře? Nebo jako naživo? Ne, jestli naživo, tak to mě mrzí. Kdy jsem začala streamovat? Že to jako přes dva roky, no. To jsem začala streamovat, víš. Začala jsem streamovat 3.3.2018. No, to mě mrzí, obludný neznáku. A jako všechno v pohodě? Zranil se a ty jsi musel někam odnést? Je to tak nepříjemný. Tak nepříjemný. Naše moje ovčáka doma. To je tak krásný pes. Left? Ne, let. To ne. Let. Dog. Ne. To mě mrzí. To mě mrzí, obludný neznáku. Ahoj, Milane, čauky. 2 roky, 1 týden a 21 hodin, no? 2 roky, 4 měsíce a 5 dní, no? Skip je nejblíž k začátku. Jsem dying. 1 rok, 6 měsíců a 1 týden. Rok a půl. Málo kliká na follow. Málo kliká na klipy, ne? Jak jahoda. Let the dying dog. Dogs lie. Aha. Let the dying dogs lie. Dogs. Šest měsíců, 3 týdny a 21 hodin. Pěkně. To už je rekord, ne, hodo? Přesně tak. Nenecháme ho ve štychu. Ale už se to začíná zase víc jako vybarvovat. Tam se ještě něco dál objevuje. Dogs lie. Dying. Jo, to se bude psát furt dokola, jo? Jsem chtěla jít rychleji a nejde to. Ani nemůžu nic jiného udělat. Zrovna takový zrovna průchod. Verča hledá v tomhle se veterinu, přesně. Tak bude hnedka hlavní cesta, někoho stopneme a jedeme na veterinu. Je to protože, když to nezmizí. To chápu. Jsou to partiáci, no. Je to potom těžký. A bludný neználku. No, chodil tady jeden kluk, který tady chodil úplně na začátku. Ještě předtím, než jsem dostal nějakého jako většího hosta, tak chvilku. A vím, že žil někde v cizině. Ale... Já si potom nejsem jistá, jestli přestal chodit, nebo jestli ještě chodí. Protože pak nějakou dobu přestal chodit a já jsem úplně zapomněla tu přezdívku, tak možná, že je tady. A já si to nepamatuju a nespojila jsem se tu dohromady, ale... Chodil jsem na začátku, úplně na začátku. Ale jako lidi se prostřídali, ale někteří jsou držáci. Červený vlasy jsem neměla na začátku. Jsem měla hnědý, jsem měla svoji přírodní barvu na začátku. Hnědou. Nebo jsem si to obarvila na blond. Nebo jakože stáhla na blond.
Je strašně dlouhý průchod, jakože tady pořád přibývají ty nápisy, rozšiřují se. A my pořád jdeme a jdeme. Já on dělal někde v nějakém keltském muzeu. A nevím teďka v jakém státě, ale někde jako na severu. Bylo to strašně zajímavý. Ne, pojď jako kino, to já jsem měla... O, počkat. Někdo je za mnou. O, něco se děje. Ty Jess? Bullet? No. Kde je Bullet? No, fuck! Fuck! No a už máme psycho. Už máme teďka schýzu, že? Super. Protože jsme bez pejska, tak prostě utíkáme dál, no. Zkoušíme spamovat C-čko. Hele, to je ten symbol. You won't break me, you hear me? I won't lose to you! Whatever you are. Červený strom s muchomůrkama. Tady určitě berou toho odsunutý. OK. Kam teď? To je asi úplně jedno, protože stejně tady budu bloudit zase. A budu furt běhat dokola. Aha. Tady je slepá. Dobrý bludiště to bude. Tady je taky slepá. Takže zkusíme jít sem. Slyším toho psa, nebo jsme to zdali? Co říkala ta paní? Oh, Bulete! Where are you? Já jsem zase toho stromu. No. Já nevím, kam mám jít. Tady je slepá. Všude tady je slepá. Já se nemůžu nic dát, jako třeba kameru. A co tady s tím stromem můžu dělat? Už začínám jako hodně panikařit. Tady před chvílí byl průchod, teď už tady není. OK. Teď už tady bude, doufám, jenom jedna cesta. Karlosi, děkuji moc za darovanýho sabíka. Už je tady jenom jedna cesta naštěstí. Sheriff. Goddammit, Ellis, I've been trying to reach you for hours. Když jsme ho viděli mrtvýho. It's nothing personal. But hey, you left him there to die. It's only fair you die alone out there as well. Goodbye, Ellis. No. Jinak, Karlosi, děkuji moc za darovanýho sabíka pro MK. Děkuji moc. Děkuji, děkuji, děkuji. Co se to děje? Začíná to být drsný psycho. What the? Co to je? Další fotka. OK. Psycho. Teď tady zase budou bubáci. Voicemail. Ono se to zavřelo. Kam mám jít? Look up. Hezký. No, like I can't take it anymore. Make it stop. Přesně tak, jako. To už je trošku moc velký psycho. Work, damn it. Co to je za hnusy?
Já nevím, poslední dobou se mi zdá, že jedou se samý Magory. Co to je za zvuky? Kde jsme zase? The Shadow? Tam nás někdo sledoval, ok. Sledoval, jak se o toho pejska starám. A to není náš bullet. Bullet vypadá jinak. Začínám psychařit. Tak, už se mi tady konečně otevřela cesta. Bullet. Ne, teď já jsem s tady přišla, že? Já si vypnu tu baterku. Jsem si říkala, že ho takhle nalákám, tak jdem. Jess? Jess? I was it. Jess? Hi, Zalkaniusi, čauky. Blair Witch s dogem, no. Jenom Doom Slayer byl vyrovnaný. To, co dělal? Nevím. Just kill me already! Pitiful. Teda. What the? So you're still struggling, huh? What did you do with the kid? The kid. That's what you're worried about. Stupid little man. A co náš pes? Zima ten pes. Why don't you? You'll have to work for that. A za zeden stan. You see what you've done? Try as you might, you can only do harm. No. You did this. All I did was give you a choice. You chose the dog, and now it's dead. I failed you. To není možný, proč? Now you have nothing. Now you are ready. Come. It's time. Já nechci by bylo na to. Jess, I'm so sorry for everything. If only I could... If only I hadn't married you. If only I'd listened. Jess, please. I know I messed up. You killed them, Ellis. What? You're a murderer and a coward. No. I'm leaving, Ellis. You know what you need to do? Be a man for once. To už nám taky říkala. Ok, tak teď jsme někde ve vodě, v nějakým pokoji. Jinak omlouvám se, úplně nestíhám celý chat, takže kdybych někomu nepřečetla zprávu, tak se omlouvám, že mi ujela. Ale teď je to docela napínavý. Ahoj, Rouji, čauky. To je ten nůž, který on nám dával. A kterým máme zabít toho kluka. On ho ten ježen nestraš, Karlo, si nestraš. Ok, my jsme se u toho stanu. To je moje noční můra, je tady ten... stan s tím ohništěm. No, on to taky říká. I did everything you wanted me to. What the hell am I supposed to do now? A ještě solidně prší. Okay. Bulatné, ty žiješ. Já věřím, že žije, že to na nás jenom hraje. A další hnusná figurka. OK. Tak. Bulat. I need you. Já nevím, kam mám jít. A tak jdem sem nahoru, tady jsme předtím šli a tady byly ty náhrobky někde. Tak to zkusíme znova. Mohla bych si zapnout baterku třeba? Třeba bych tak potom líp trefila? Kurňa. Kde ta stezka? Tady jsme tak vyšli. A mělo by to pokračovat někam sem, no. Nevím, myslím si, že nejdu po stezce. Ona se nepokračuje. To je strašně blbě vidět. Jakože ona se stáčí sem a tady končí. Že tady přesto taky neprojdu. Tady jsou nějaký šutry a tady je to zaskládaný. Takže tady asi ne. Tady mi to asi zahradilo. Tady všude vypadá, že jsou barikády.
Vážná herečka. Koukám, že dneska se bojíme, no. Už moc ne. Už to není tak strašidelné, jak na začátku. Je to úplně jiná hra, než jsem si myslela, že to bude, jako. Já jsem myslela, že to bude víc, jako, v návaznosti na ten film. A ono je to prostě úplně jiný psycho. Já ještě nevím, kam mám jít. Všechno je tu zahrazený. To byla nějaká mega bouřka. To je nějaký vzkaz? Tak, co tam píšou? Zase nějaké... tak. Tady jsou nějaké poznámky z nějakého sezení s tím bláznem. Zase nějaké zvíře kreslili. Je tam muž nebo divoká nějaká stvůra. Něco se stalo, potlačená vzpomínka. A pacient opouští les a... Jo, jakože opustil les a byl nalezen nějakým jakože řidičem traku. A postupně jakože dávají dohromady vzpomínky, jo. To je kazetka. Please, let it be something useful. Tady, tady jsou nějaký šutry. Začátek jsem nestihnul, no. To je ten malý kluk. A vede ho ten borec? I když ta ruka je nějaká hnusák. Do nějakého baráku vede. Je to ten hnusák? Jo, je, podle hlasu. On ho vede do sklepa. Já jsem čekal, co tam na mě vyskočí a tohle, jako kinoute, děkuji moc. Děkuji moc. A tam je ten barák. Do háje. Děkuji moc, kokinoute, děkuji. Děkuji, děkuji, děkuji. Tak teď už je to tady odhrazený. No tak jako. Mně to moc, abych tam šla. To je jenom dešť. Teď mi určitě přestane svítit světlo a já budu muset jít jenom s tou kamerou zase. Jo, kdybych to neříkala, no, tak to je kůlo. Au. Super. Já jsem se jako dělala srandu. Aha, dobrý. Jo, tak to máme dublovaně, jo? Takže kam máme jít? On nám tady nechával stopy. Takže tady to protřel a šel sem. Tady určitě byl stopa. Okay. No way. Tady je stopa. Teď tady vidím tu červenou bytost a asi se zblázním strach. Takže nahoru. What? What? Tam někdo chodí. Jako já tady ještě před někým budu utíkat, ne? To už jsme tady jak jednou začali v nějaký hře. Ale nekončí tady ten první film, to byl jiný barák, ne? Takže poslední sezení s pacientem. Opouští Burkittsville. A jako to je jeho příběh, že jako. A cítí se teďka jako, že by se mohl jako pohnout dál. Že jako je v pohodě. Aha, přihlásil se do vojenské služby. Jako jeho otec. Bojím se, že les will never leave him, takže prostě pořád budu mít asi noční můry jako z toho lesa, no, tak jako, jasně, je to prostě jeho příběh, no. A jeho zážitek, historie, to, co se mu kdysi stalo. A ta bouřka do toho je drsná. Tak. Locked. It's gotta be a key somewhere. Tak jdeme najít klíč. Ok, tak. Where is the key? Tak jdem nahoru. Počkat. To je klíč? Aha.
To jsou jenom nějaký šifry. Já nevím, jestli mám jít nahoru. Ta bouřka je tady kvůli, úplně skvělý načasování. Teď se bojím, jako. Pravdě se jako připadám docela, jak kdybych v tom baráku byla. Úplně nevím, co mě tady bafne. A 100% čekám, že mě tady něco jako bafne. O, klíč, výborný. Jo, teď si zhasl a teď si rožné a zblázníme se strachy. Okay, máme klíč. Spustilo to nějakou tu. Nějakou bafačku. Nahoru už to nejde. Okay. Cítím se hodně nepříjemně. Teď jako to má... Jo... Že by konec. Já se necítím vůbec komfortně, jako. Já se cítím velmi nekomfortně. Jako hodně nekomfortně. What the... Ne. How did I end up back here? A do kolečka, do kola. Ne, co? That one is different. The light just made it angry. Tak. Teď jsem musel leknout i Skippy. To mě říkají, že ses nelekl. Tak teď nastává ta správná chvíle, kdy budeme muset chodit bez baterky, jenom s tou kamerou. Ahoj Světe, čauky, dneska ještě nekončíme, dneska jsi přišel dřív, což je fajn. Ahoj Stiflere, čauky, tebe jsem nezdravila. Jestli bude, jo no, já jsem si to úplně říkala, jak jsem si to prostě představovala, že bych něco takového hrála, tak já tam prostě budu někde schoulená v koutku. Nebo když potkám něco takového, i mě klepne, jako... Takže je naštvaný, nesmíme na ní svítit světlem, jo? A jak vypnu ale baterku? Aha, to si se mě dělá srandu. Já totiž nemám baterku, já mám jenom tu kameru. A já musím jít jako takhle? A já tohle nemyslí vážně. To nemyslí vážně. Tak aspoň to uteče v práci. Já se nebudu dívat, jestli... On work. Bojíte se? Teď jdu v pohodě, já je začátek je horší. No tak tohle udělali docela dramatický. No. Já úplně čekám, že tam mi něco vykoukne z té škvíry. Třeba se cadlo, že? Já bych šla jako rychlej, ale ono je to docela... O, baterka. Is somebody there? Anybody?
Uf. Já jsem úplně ztracená. Nejde to otevřít, ok. Tady máme ty schody. Bojíte se? Jo, my jsme v tom patře. Já absolutně nevím, kde jsem a nechci rožnout tu baterku, jako. Protože víte, co by to znamenalo. Že se všichni tady počuráme strachy. To je fakt jako creepy. Uf. Já nechci jít nahoru, já chci jít dolů. Oh, to byla moje ruka. Buff. Verče, přijetí, ať se ti vydaří dovča. Práce nám jako správný predátor, budu na tebe čekat za každým křovým ve Zlíně. Děkuji, Liso, děkuji, Mat, děkuji, děkuji, děkuji. Zkus takové filmu, nekoukej se na to. Já bych tam nevlez, Musím. Ve co z té lepší stránky, jestli tam jsou někde pavouci, ve dně neuvidíš. Good point. Pochodeň, ani ten typek s větičkem před ksichtem si neškrkne. Oh. Won't budge. A proč ne? Du-du-du, lekneme se, 3, 2, 1, teď. Že se před náma objeví zeď. Buf. Tady jsou zase ty hnusný schody. To prčí. Alespoň neuvidíme, co tě sní. Já to nechci rožnout. Děkuji moc, kokinout. Hele, tady byl pavouk. Jo, já vím, kde jsem. A já musím jít zase jako znovu do toho sklepa. Pravděpodobně jo, že ne? Jejda. Já mám nervy. Se soubrází ještě toto. Je to dobrý psycho. Hele, tady něco teče. Tady je umyvadlo plný vody. A ty ruce. Oh yeah. My jsme ve sklepě. Oh, tak, podíváme se na něco. Jo, a my si rožneme, super. Oh. A to je pověšený, dívejte. Nestraší tam, je to pověšený. Když si to dělá na nějakých drátkách, pohodička. Starý barák schátrovej, to se stane. Nějaký děcka tam nakreslí nějaký symbol je na dveře, pohada. A to je všechno. Tak, ale máme otevřený dveře, jo? Ale počkat, já bych si to měla vrátit tak. Proč mám úplně jiné video? Jak chci to poslední video? To by mělo být tohle. Jo, počkat. Tady nám otevře ty dveře do toho sklepa. Vlastně, to jsem měla nechat. A my jsme ale potom otevřeli tím klíčem, že? No, a když vydám další video, tak to je tohle. Tak, a tady se nám taky otevřeli ty dveře, a to byly s tím nápisem, to jsme viděli. A jako když to vrátím takhle, tak by to mělo být ještě v pohodě, ne? Tady bude svítit světlo. Ne? To je něco na zemi. Jenže já to musím asi zhasnout, že? Protože se asi každou chvilku leknu. Zhasnu to rychle, zhasnu to takhle, ok.
Dokonce houpací křeslo tam máš, no. Tohle jsou ty dveře. Takže. Ale když si pustím tu kameru. A dám to teda takhle. Tady to sice spadlo. Ale teď se ty dveře otevřely. OK. Peter. Nesvítím ani za nic. Jo, tady je prostě úzká chodba, ok. Takže tady jsou první dveře. Tady ta chodba pokračuje někam sem. A teď budeme zase někde určitě na začátku. Jsou finty. Oh! What the? Hezky! To je pohodička. Tam to vypadá moc pěkně. Tam chci jít. OK. OK. Is somebody there? Anybody? Ne, počkat. On byl na dvojce, že? Já musím... Aha, počkat, já nemůžu ladit kanály, jo? Say, somebody there? Anybody? Tak nic. Dobrou, Sebastiane. Nebo kdo se loučí, Sebastian? Oh! Špagety. Co se špagetama? Jídlo je dobrý nápad? Tak. Takže dává ti to sílu, dává ti to šanci. Co palm? Jako in your palm? Hold life in your palm? She watches you. Ne, ne, to ne, to nebudu dělat, že ne. Proč nemůžu jít dál? Tady přede mnou něco je, že? Svítit si tam nebudem. Tady jsou ty potvory, já to slyším. Tady nahoře. Hele, ale já si úplně nejsem jistá jako... Bav. Já si nejsem jistá, co tady mám udělat a ještě do toho takový leknutí. Vy mě chcete zabít. Děkuji moc, Carlosi, děkuji moc. Za Bav 2. Oh, dobrý, tak ale jdeme dobře, to je hlavní. Prostě jdeme dál. Děkuji moc, Carlosi, děkuji, děkuji, děkuji. Život na palmě. Jako pohodovej dlaň. Svůj život držet v dlaní. No. Takže prostě jako mít svůj život pod kontrolou, jo, jestli to chápu dobře. Oh. Teď se to zhasne, jakmile sem dorazím. Wow, hustý. On tady, ještě zjistíme, že tady bydla dřív. Hele, a co kdybychom toho šerifa zavolali takhle? Dobře. This is your chance to do something good, Alice. Don't waste it. No, chci udělat něco dobrýho. Nechci promarnit tuhle šanci. Come here.
jsme si pomohli. Na chvilku. Tam něco bylo. Ale říkal mi to, že je to příliš pozdě. No happy ending. Co? Počkat. No happy ending. A you are for her. Takže já se můžu vybrat buď tam. A nebo sem. Jako co bude lepší? You are for her. A nebo no happy ending. Jo, ideálně, že čarodějnice, naše mama, všichni budou moje ouška krvácí. Pardon. Já jsem si vážně lekla. Can't take it anymore. I won't let you drag me down with you. Co, Jess, zase? Vyšuje. Nelíbí se mi zvuk těch much tady. To neznačí nic jako přívětivýho. Dramatický zvuk. Ach. Nechci vědět, co je na té zemi. Já se nechci rožnout. Zhasni to. Nic se neděje. Hlavně, že jsi v klidu, kapa. Čekaj, to jsou dvoje dveře. Děkuji moc, Jehodo. Nechávám mě to čím dál víc v klidu. Tady nějaké auto. No a budou se žrát. Teď budou se žrát. Ok. Tak ono mi to tady otevřelo cestu. Super. Ok. Ono už tam není, jo. Sheriff. Sheriff, ok. My jsme zabili. Tak mě to pomalu. Se nemůžu hnout. Já už nechci, to je nepříjemný. Are you a good man, Alice? Yes, I am. Ano. How do you... No, tak jako... Koupím si nějaký opuštěný ostrov a budu si tam žít v pohodě svůj život, jako. Pohodička. To je teďka strašně populární. Ade. Vypni tu kameru. A jak to mám teďka projít? Bez té kamery prostě. Zkusme to. A vyvořeš pruté. Uďuďu.
Když k tomu půjdu a nebudu na to svítit, tak by mi to nemělo teoreticky nic udělat, ne? Blížíme se k tomu docela. Dobře, tak jo. Tak mě to asi sežere. Co jsi říkal? Že to neútočí? Don't look. Neútočí to, když se na ně nedíváš. Že jsem to říkala. Nedívám se, dívám se do kouta. Projdi, prosím. A popět piňa koládu, kapa. Jo, to je přesně ono. Děkuji, Morgule. Don't look, don't look. Jako já nevím, ale myslím si, že je to jediná cesta, kam můžu jít. Ale jak se to začíná takhle jako zostřovat, tak jsem blízko. A asi mě zase zabije. Follow the path. Follow the path. Jsme někde jinde. Jak vím, kde je ta stezka. Jdeme dolů ze schodů. Okay. Zlej strej, dodejchá jak, no asi jo, asi má něco. Lines. Byl jsem na to připravený, mě už nic nevyděsí. Možná, možná, to se ještě nezačal všechno, bude konec. Load pad. Broken. Man, are you serial? Sada, děkuji za follow. To je trčí větva. Tak teď jsem v háji. Že nevidím žádnou zeď, který se můžu držet. Musím jít sem. A tady by někde měly být ty dveře do toho sklepa, ne? Já nevím vůbec, kam mám jít. Jo, tady jsou ty konzervy, tady bude ten krb. A tady někde přede mnou. By měly být ty ne? Dveře do toho sklepa. OK. Potřebuji zeď. Je to někde blízko. Don't panic. Don't look at him. Nepanikař. Schovej se tady a v klidu to rozdýcháme. Budeme se dívat do plechovek. Ahoj papisi, čauky. Všechno nejlepší, všechno nejlepší. Já jsem končila včera před půlnocí, takže jsem ti nestihla popřát na ty narozeniny. Tak papisi, všechno nejlepší k narozeninám. Já vůbec nevím, kde jsem. Nechce, aby mě ten pán zabil, jako. On je někde blízko asi. Rožni si kamerku, jojo. Rada k zaplacení. Nezaplacení teda.
Já jsem se ztratila. Já jsem myslela, že mám jít zase jako do toho sklepa. A zase jsem tady u těch konzerv. Jdu naprosto na blind někam. Tak možná ho nepotkáme. Tady někde by měly být ty dveře do toho sklepa. Tak jdu zase nahoru po těch schodech. Follow the path, lines. Dobře, nějaké linky. Já budu muset zapnout tu kameru asi, abych to viděla. Och jo. Já tu kameru chci vypnout. OK. Mám to asi nahoře, nebo já nevím, kde to je. No asi jo, Murgule, já vím, ale... já se trošku bojím, že to nestihnu, víš? Počká, to teď je někde blízko. Jakmile se to začne takhle mlžit, tak je to někde blízko. Já vím, že uvidím tu červenou postavu, asi když to vypnu, asi to budu muset dělat. No já vím. Já jsem se tomu bránila. To snad nevadí, když nejste na stejném podlaží si trochu svitnout. No právě, že teď. Ono jich je tady asi víc, víš. Tak při nejhorším nás zabije takovej děda, no. Co více může stát? A teď je evidentně někde blízko. Když mi tak buší to srdce. Ale já se určitě musím vrátit jako na ty schody. Protože na těch schodech se mi objevují tady ty nápovědy. Co mám dělat. Možná, že jako nemám by jako jít dolů, no. Tak. Follow the lines. Občas, MK, občas. Už jde. Víc takovýchhle predátorů, no a takovýchhle funivých. OK, já mám jít tam a nemůžu, protože je to tady zapadaný. Takže. Já to zřejmě budu muset udělat tak, že si přehraju to video, než tam spadly ty klády. Možná. Ale on je teďka někde blízko, takže si myslím, že mě jako zabije. Ale když to vrátím jako sem. Nebude to třeba otevřený? Nebude. Ale on je tady někde blízko, OK. Tak chvilku počkáme. Jo, asi to budu muset obejít, no, kokina, to máš pravdu. Teď by se nám hodil, no, a hlavně by vrčel, když by byl fakt jako blízko, ta potvora. Ale jako, to tak jako hrozný to nebylo, ne? Že on nemůže zabít, jakože já se na něj takhle dívám, tak to projdem. Don't look. Light awakes him. OK. Nedíváme se na něj. A sklopili jsme světla všechno.
Proč nás tak lekáš? Protože se lekám sama. Je velmi blízko. Ok, už nepotřebuji na WC. Vyřešeno. Je těsně za mnou. Teď je úplně za mnou. Já to vidím. Cítím. Dívejte, jak se to chvěje. Potřebuji nějak kolem něj projít, jako. Jejda, já jsem zase tady. Ne, chci zpátky sem. Teď vůbec netuším, kde jsem. A co tady na mě bafne? On je totiž blízko. A můžu něco udělat s tou zdí? Super. Ups. Hlavně kam máme jít? No jako mě to bude navigovat, když to rožnu, jenže já se bojím. Že když to rožnu, tak to bude insta smrt. Ale jako, a nemůžu tu zeď nějak prorazit, jako? Ne, nezavírej furt ty dveře. Dobře, a jak? Jak to mám otevřít? Buď můžem. Co to? No tak Verčo, pro jednou buď chlap. Jak to mám udělat? Jak to mám udělat? Co pro to mám udělat? Jako posvítit na něj? Jakože chlapi se nebojí? Já jsem se zasekla. Okej, teď je zase někde blízko. Hodně blízko. Hodně blízko. To je nepříjemný. Já budu muset si nějak rožnout a prostě sledovat tu trasu, jako. Já to tady zbytečně prodlužuju. Tak co, když tak mě zabije, no. Tady je cesta, ale já nevím, jestli jdu jako zpátky po ní. Uf. Jsme tam, kde jsme byli předtím. A tady jsem to tak jako nenápadně prošla kolem něj. Jakože jsem se na něj nepodívala, on je tady za mnou těsně. Ale já dělám, že tam není, že neexistuje. Don't look at him, nesvítit na něj, nedívat se na něj, takže on projde, odejde. Ahoj, tafite. Teď jsme skončili posledně, no. Ale teď jsem to přece prošla, jako na podruhý. Dívej, tak se bojí. Du-du,
Dudu, někam jdeme. Jdeme někam dolů. Hele, jestli tady najdu zase tu krvavou římsu a budu na tom stejném místě, jak jsem byla. Fuck. Co? Evidentně jdu líp. Co to tady je? Fujky. Evidentně jsem konečně trefila tam, kam jsem měla jít. Já nevím, jestli ještě tady budou nebo nebudou. Teď se tady rožné, protože se blízklo a něco tady bude, že? Prší. Nemůžeme jít ještě níž, jo? Tak jdeme asi dolů, furt do sklepa. Počkej, tady je ten nábytek, ne? Není to tady? Kde by to bylo tohle? Jo, dívejte, to tam padá za stěnou. To se tam bude přede mnou hýbá. Takže jak se tam dostanu? To se hýbalo tady zatím. Takže já musím jít do patra výš. Tady to bylo. Já nevím, jestli už si tady jako můžu svítit. Hele, a tohle vede dolů nebo nahoru? Tady je něco. Čeho jsem se předtím nevšimla. Fotka. Konrad. Okay. To je jenom zábradlý určitě. Ale on zavrhl takový monstrózní stín, že jsem se toho prostě lekla. Uf. Radši to zhasneme, protože nevíme, co je na druhé straně. Evidentně nic. Ach jo, má nervy. Já to, že by se tam třeba tady tohle dveře. Jako ten správný okamžik, kdy ty dveře budou otevřené. A bude se dát projít? Což je třeba teď? No. Já nechci to zatím. We got a robbery in progress. A convenience store near Burkittsville Road. Those kids again? Já nechci to zatím a hnusákama nahoru. Tady je všechno děsivý. Jsem někde nahoře teďka. Tady je stezka, ok, tak máme jít sem. Alice,
prostě nevím, co tady dělám. Já jsem zase tam nahoře a zase mě tady bude nahánět ten hnusák. Ne, to nemyslíte vážně. Aha, já už teď nemám světlo vůbec, jako světlo. Já už mám jenom tohle, jo. Tak to je ještě jako lepší, no. Ale Peter se... Nic. Nechte to. A to jsem doufala, že už je to jako v klidu pohodová hra. A tohle na mě? Adam. OK. Adam. Jsou tady zase ti hnusáci, na který nesmím svítit, já si myslím, že to je tady ještě něco pohledu. Evidentně něco to tady je. Já už nechci. Napiju se. No. My jsme vlastně předtím našli klíč, šli do toho sklepa, a když jsme došli do toho sklepa, tak nás to poslalo zase. Proč tady houká siréna? Takže 3, 2, 1... O, šok. Hustý. Konečně něco vidíme. Aha, ráda bude. Tady je všude krev. What the? Já nevím, co ta hra pro mě chce. Besteček veče křičí. Já nevím, co ta hra po mně všechno chce. To jsou úplně zvrácený věci, co po mně chce ta hra. Oh my god, ano. Jsem to já. Já jsem zase tady. Já už tady nechci být. Oh. Ten barák je tak snad strašně dlouho a takový zamotaný. Tak. To je hrozně... A ještě ani neusnem, no, úplně. Tak, tady mám nějakou složku s nějakým tím, jo. Případem jsme v šerifově kanceláři Kůl, že? Oh. Jess? A local teenager allegedly involved in a convenience store robbery was shot by a police officer arriving at the scene. The suspect was transported to a nearby hospital in critical condition. Local authorities confirm that the suspect was unarmed. Neozbrojen. A on ho zastřelil. Ale Štefane, čauky. Dobrý a strašidelný večer vám přeju. Aby si dostala infarkt, všichni s tebou tady. Ta hra chce, abychom se zblátnili. Byl neozbrojen a on ho chladnokrevně zastřelil. Nějakýho teenagera, jo? Oh. Prostě má psychospomínky, okej. It's not where it all started, is it? Hustý. Nemůžeme prostě nikam jinam, teď půjdem na... Oh. To je zase ten jeho pokoj. No, už jsme tady byli jednou.
Tady jsou všude ty figurky. Tady je ta skříň, kde si myslím, že se schovával. Venko je světlo a teď prostě vylezem a budu úplně zase někde jinde, že? Je tu něco, co můžu dělat? Jako svítí světlo tady na to, že? Ale evidentně na to nic není. To tady ještě tak jako proletím tou kamerou. No a otevřu dveře a leknem se. A, tak jsme zamčení. Ale tak, teď už to konečně můžeme vzít ty figurky. Ha, tady to už vypadá trošku jinak. A otevřeli se nám dveře, cool. Jsme přesně chtěli. Hey, is it true you shot your pretty face off on dates with Granny? And what kind of girl would want you now? Your wife didn't seem to mind. Oh, hey, shh. He's coming. To je to, jak to? Jak umřou ti vojáci všichni? Not him again. Wow. Sir. Yes, sir. Jak se k němu všichni otáčí. Protože on je prostě nechal zavraždit, ne? On je zradil. Sir. Fuck. Prostě odpálila nějaká bomba, jo. Devět jich umřelo? Nebo kolik? Někteří byli těžce zranění, někteří zemřeli. Monarch, this is Foxtrot 1. We confirmed enemy soldiers at 2 o'clock. They are unaware of our presence. Out. Ty jsou, dobře, on bude říkat teďka všechny ty chlapky, kteří zemřeli. Zemřeli. Uf. Takže když nepřijde šok ze hry, tak přijde šok od vás. Děkuji moc, kokinaute. Ach jo, já nevím, kam mám jít. I don't see. Já nic nevidím. Nevidím, kam mám jít. Jsem rovně, bych předpokládala. Děkuji moc, kokinaute, děkuji. Ahoj, Kiro, čauky, krásný večer. A Skipy, měj se krásně, přeju krásnou dobrou noc a děkuji moc za přáníčko. Děkuji moc, děkuji. Budu se snažit někam postovat fotky a potom dám... potom dám nějaký promítání. OK. Kolik jich ještě má být? Kolikrát se ještě leknem? Začínáme být úplně špatně. Teď to jsem jenom trochu kukněvka, já už tady prostě mám kolabu. Dobrý jumpscary, tak jako... hustý lekačky. Je tak tady cáká ta krev. Ještě jedna lekačka a já už asi vypadnu. Je to fakt nepříjemný. Which allowed them to conduct the surprise, the combat killed in action. Alan Palmer, Ashley Elwood. Takže kolik bylo? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Otázka, kde je pěstí? Já bych že bude happy end. Peter jste tady nebyl, no? Pejsek se zranil. A pak nám ho odnesli, a pak už jsme ho neviděli a nechal nám tam takový člověk, toho jsi taky asi ještě neviděl, nechal, já ti nechci spoilerovat, jestli se budeš dívat na záznam. Ale prostě, zatím jsme bez pejska a doufám, happy end.
Ach jo, já už nechci. Já už chci být z tohoto strašidelného baráku pryč. Pojďme, východ. No dobře, tak mu zavouhni před nosem. Ale tady to byly jedné, tyhle dveře měly tu stezku. Tady musím mít. Aha, a tady můžeš. Jo, tak snad to pěsí. Jo, snad jo. Snad jo, snad jo, teda Petrs. Já už jsem bez budla. Teď už mě vůbec neposlouchejte, protože už nevím, co mám. Co mluvím. Protože teď je to fakt úplně tak strašně psycho. Že jsem úplně z toho hotová. Leknutí za 3, 2, 1, teď. O. Je, tady je ten průchod, který my jsme se předtím otevřeli. Dobře. Takže já to musím ještě posunout jinak. Seems familiar somehow. Ne, asi viděl jsi to na té kameře teď. Tak počkat, já to musím teda ještě... To není ono. Když se jdou, ne, ne. Tak, tohle je ono. A já nevím, jestli jako to necháme takhle. A jestli ty dveře půjdu otevřít? Aha, tak počkej, tak teď. A potřebuji moment, kdy to půjde projít. Teď? Těžko. Tak mám to nechat si vyspadnout, tady na sebe. Jakože já jsem teďka zatím a teď to projde výborně. Tělesně i duševně vyčerpaná, neskutečně. K téhle hře by se mělo dávat varování. No, jako dívej se, jako ten začátek tam byl úplně v pohodě, tady pár lekaček, jo. Ale jinak to bylo celkem v klidu. Až teď prostě tady ten konec, no. He is here, your shadow. Můj stín je tady, jo. Don't look at him. Shit. Já taky mizím, strachy se bojím i do postele, tak dobrou všichni krásné sny a pořádně si užijí dovču. Děkuji moc, be aware. Děkuji moc, děkuji. Děkuji velmi pěkně. Myslím si, že teď nás zase dostane. Děkuji moc Alarisku a přeju krásnou dobrou noc. Okay. Myslím si, že mu jdu teď přímo do náruče a že mě zabije. Tak nevím, no, možná ne. Do prčic. My jsme zastali u těch plechovek. Ale Řízko, krásnou dobrou noc a ještě jednou moc děkuji. Pak Marty. Ale pšt.
Já bych si na uklidnění zahrál hada. No, já nechci, abych se prozradila. Ale taky už bych měla jít spát, ty brďo, kolik hodin. Já prostě musím kolem něj projít. Nesmím se na něj ani náznakem podívat. To byl Morty, já myslel, že už... Že... Lines, to už jsme tady jednou měli. No jo, ale když rožnu baterku, tak mě zabije instantně. 10 minut dokonce, jo, já vím. Jenže jak ho mám obejít? Mě to jenom hrá, Vrče, to jenom hrá. Já jsem se z tom stejným rohu. Já jsem se z toho rohu chtěla dostat. Krásnou dobrou noc, Carlosi. Počkej ještě 10 minut. No. Hele, já to risknu. O co můžu víc přijít? Lines, ok. Ok, on je tamhle. Jenže když uvidí to světlo, tak on po mně půjde, že? To už jsme viděli jednou. On je tam. A my budeme muset jít tam, jak je on, že? My se mu budeme muset vyhnout. Lines. A on je tamhle. A já jsem minule kolem něj prošla, úplně v pohodě. Když jsem se na něj nedívala a neto, a nesvítila. Takže když takhle jako projdu, tak bych měla projít, ne? Tohle už jsme jednou absolvovali, takže já to zkusím. Jako jdu úplně přesně kolem něj, ale minule jsem taky prošla. Takhle. Tak neprojdu. Tak ještě jednou, no. Ok. Naštěstí jsme tady kousek. To musíme zkusit někam a jinam. Nepřímo tady, jo? Ale já nevím, kam je... Jejda. Já nevím, kam a jinam to jako projít. Na křupinku. Podlákat ho na křupinku, to bylo fajn, ne? Zajímavé se nemůže odlákat. On jako furt stojí na tom jednom místě, ne? Možná jako kdyby ho vyprovokovala a posvítila jsem na něj. Víte, jak tam stojí. Jo, počkat, ale on je úplně takhle jako v rohu, takže já bych ho mohla jako obejít. Když půjdu jinama. Hele, já to zkusím jinak. Kam jdu? Ej. A já nevím, jako, když budu svítit, tak on po mně půjde, že? Já to vyzkouším. Co víc mi můžu udělat, než že mě zapije. Tak. Když vypnu kameru.
No. Evidentně musím tady takhle. A on je přímo za mnou, on je přímo za mnou. Počkat, počkat. Já už jsem tam byla. Já musím prostě kolem něj proběhnout. On je prostě v tom rohu, takže já budu muset tak jako nenápadně kolem něj proběhnout tamhle do těch dveří, jo? Když už jsem tam byla, takže já půjdu jenom sem. A jsem v těch dveřích, ok? Doprčic. Ok. Ok, to vyšlo. To vyšlo, prostě nemusím se jich tolik bát, boho. Ale jak to mám otevřít? Tady mám. Shut up! Dobrý psycho. On je zase tady. Tak, jdeme dolů. A on je zase tady, jo. Tentokrát je tamhle. Přímo za dveřma, jo. Jída! Ok, takže ale musím jít tam. V tom případě. Musím jít nějak jako takhle. Aha, počkat, on je tady. Ale já tam musím jít, já musím jít sem. Říká všechny ty jména. Sylvester Boyce. Roscoe Hayward. They're all dead. Because of me. Tady jsou. Tady jsou všichni kluci. Together in war, together in peace. Nebo co tam bylo? To druhý. Tady jsou náhrobky. Tak, tady jeden. Druhý. Teď si najde svůj vlastní, ne? Ok. Jsem se drobě lekl. No, prostě se jich nebudu tolik bát. A zase jsme v tom pokoji. Jsme v tom stejným pokoji. Ale vypadá to tady pokaždý úplně jinak. O, tady jsou všichni vyřezení. Samozřejmě, že to dělá on jako. Teď jsme zase nějakým jiným baráku. Někde v tom Bagdádu. Vám to je. Natahované jak Outlast 2. Konec je ano, takový jakýsi táhlej. Murder. Je to jakési takové příliš dlouhé. Co? A psychózní. Hlavně se zadělali dveře, jo, jako. Už nemám kam přijít. Tady byly dveře a už tady nejsou. Kam mám jít? Tady mám jít. A teď tam nemůžu jít. Oh. Cool. Myslíš, Kiro? Já už jako doufám, že tak jako do 10 minut jsme dohráli. No.
Ellis, no. Get a hold of yourself. A on viděl oči té ženy nějaký. Takže co to bude za ženu? Nějakou zabil nevinnou ženu? Ještě mimo to, že zabil tady tyhle. Hustá lampa. Jako já budu muset vidět té lampy, jo? Zas tohle. Where are you, Alice? Follow the path, careful, careful, puppet. I've been waiting for you. Oh. Já nemůžu nahoru? Ok. Careful. A on už tu není? Co to je za... On chodí! Ok. To vidím snad poprvé. On chodí tam a zpátky. Jejda. Shut up. You are něco? Jsem musel přečíst. Vrče to nadšení. Jako jsem, ale já jsem myslel, že se s ním potkám. Rychle, rychle. To je divný. To je tak strašně divný. You can look at yourself in the mirror anymore, you can? Can you teda? Nevím. Jako když máš mimino, začne chodit. On chodí, ne, to bude šílený. Aha, to jsme to vezli do nějakého pumbálku. Tak, a teď se cesta rozdvojuje. Tak, co tady máme? Kazetku, výborně. Nezastavuj, dost dobře, teď to bylo na poprvý. To jsme my? On umřel. Ne. Get the corner. Já nechci vidět tvůj obličej. A to je konec? To bude konec, ne? Ne. A když jsem tam šla do toho rohu? Počkat. Já jsem to totiž nechala, ono se to totiž začalo otáčet samo. Come on.
Já to můžu zabrat? Nevěděla. Jsem nevěděla, že to můžu zabránit, abych se neotočila. Ono totiž automaticky ti začne jako rotovat, víš, ta kamera. A teď, když to řekl, proč se otočila, tak jsem s tím začala hýbat, protože bych se jinak asi otočila znova. Ještě jsem to zmínil, proč se otočila. To je asi ona. Hezký obličej. Hezký. Tak jdu zase do nějakého rohu. Ať už to skončí. Teď je ještě ta realita úplně nakloněná a úplně... ať víte, co to dělá. Wow, to je psycho. Pokroucená realita. To je on. Ne. To je on nás pustil. Wow. To je nespoň zrychlení hry. Čauky. Já nestíhám už jako to psycho. No to víme už od začátku, že mohl za to, že tam umřelo celá ta jeho jednotka a že určitě zabil nějakou nevinnou ženu, která se mu tam stále zjevuje a... To víme. On si to asi musí jako prožít úplně jako... A zase ten stejný pokoj, akorát to je už trošičku, to jsou ty oči. A ty jsou vlastně i na začátku, že? No, ty jsi tady, že jo, kámo. To je tvoje doupě. Tak a tady už je hezky. Má na sobě tu vůrku. Jak má ty třísky v té ruce, fuj ty. Wow. Jak to tady... Když se jich nebojíme? Když se jich nebojíme, wow. Dobře já. Pojď zabiju tě, kde jsi? Kde jsi? Šel dolů, že? A teď za chvilku se... pomoc, panika. Tady. Jen mu dej. Co mám jít teď? Tady. Není tady? To je šerif? Psycho. Ale já nevím, jako tyhle asi možná nemám zabíjet. Jenom jestli se to počítá, jako že je taky zabíjí. Ne, nechci zabíjet. Možná na tyhle se nemám dívat, když vidím, že jsou to lidi. To byla Jess. Tak to nechci zabíjet. Teď Veronika vytáhne motorovku.
Oh. Já už nemám tu svoji mocnou zbraň. Takže jsem zabila tu ženu a toho šerifa, ok. Evidentně. Ale nezabili jsme Jess. This is it. The basement. I'm finally here. Finally. Peter! Peter. Peter, where are you? To nechceš vidět, ty. Tak, poslední velký šok čekám. A konec. Protože jinak nás odvezou. Nebo ještě níž. Tady jsou všechny ty fotky. Ty jsi je zabil. Ty jsi je zabil. Lopata. Fuck. He's not here. What now? Klíček. Potřebujeme klíček. Nemůžeme najít klíček. Did you really think it would be that easy, Ellis? That the kid would be waiting here for you. So you could save him and go home a hero. No, Ellis. You don't get to do that. Where are you, motherfucker? Show yourself! I'm gonna kill you with my bare hands. And after what you've done, I'm gonna enjoy it! Koukej na to, už jsem se ani nestihla leknout, tak jsem vyřízla. Děkuji moc. Já už jsem úplně, ať už to máme za sebou. Ale děkuji moc. Ale lekli si ostatní. Já už jsem úplně, hlavně poslouchám toto. Co se tam jako stane, co budeme dělat. Já už nechci. Ty potřebuješ dovolenou, já už se těším na dovolenou. Ještě zítra do práce. Karlo, si měj se krásně. Měj se krásně. Já už bych měla taky chrupka. Měj se krásně, přeju krásnou dobrou noc. Karlo, si. Teď už se toho děje tak strašně moc, že už je koupé. To mám. Už jsem z toho úplně prostě strašný psycho to je. O, tady máme pana větvičku. Doufám, že už nebudu hrát, doufám, že už to bude jenom video. Jo, takže on je reálně v tom lese a zabíjí toho větvu a přitom má představu, že je tady někde na východě. A tady je ta žena, kterou zabil. To jsou přesně ty oči. To je ona. To je ona, která se mu zjevuje. A to je ten její šátek, který našel ten pes a lekl se toho. A on ji zabil. A takhle se všechno začalo. Tak, a tady máme větvu. Ten nůž. It's over. It's finally over. Shut up! All those people. On to chtělo, že zabije. I will rip your fucking heart out. Here, anymore. You won't get out of it that easily. I won't let you. She always wanted you to become. Shut up! Take his face. Hustý. Takže jsme pan větvička my vlastně. Přesně tak, Viso. A to není náš pes. Náš pes vypadal jinak. A bulete. Druhej bulete. Bulet druhej. Yes! Máme to dohraný. Mám radost. Takže.
ale stále to pokračuje. Carver se znovu zrodil. A nechtěla jsem si to přičíst. Na základě jeho, nebo jakože despite. Aha, takže nevíme, co se stalo s Petrem. To nám zůstalo neznámo. Sheriff Lanning's body was never recovered. Aha. Todd McKinnon's body was... Jo, takže ho našli, toho Todda. To je ten, který byl... Toho našli, to je ten, který byl ztracen... Teď nevím, jestli potom Petrovi nebo před. Myslím, že před ním se ztratil. No. Ten konec byl strašně náročný, ne jakože by to bylo jako těžký na pochopení, ale spíš jako toho lekání tam bylo moc a jak se to furt jako měnilo ty scény, tak to bylo takový jako fakt dušu, jsem to byla otupila. Moc rychlý titulky, ale taky jsem se nestihla celý přečíst. Musím se na to potom podívat, co tam všechno bylo. Těch konců je totiž víc, že? Takže nevím, jestli jsem měla jako... Jaký jsem měla vlastně konec, jestli dobrý, špatný, worst ending. Co jsem slyšela, tak všichni si stěžovali na táhlý konec. Bylo to no, bylo to takový. Kouknu se a bylo na potom. Jaký konce jsou této hry. Dnes se s vámi rozloučím, gratuluju k dohrání, moc krát všem děkuju za přání a dobrou noc. Měj se krásně, papec, měj se krásně. No, už vlastně nemáš narozky, že? Ale pořád máš narození nový týden. Takže si to stále užívej. A měj se krásně. To ne, jablu ne, to ne. To si když tak mrkněte, pokud by vás to zajímalo. Já už teď budu končit. Přeji krásnou dovolenou, říct přátelům. A prostě těm, se kterými jedeš, ať na tebe dávají pozor. Je totiž nad slunce jasné, že nejsem daleka jediný, komu by dva věčně usměvala tvář v obklopení červených náušníků moc chyběla. Pevně doufám, že se vrátíš na větě pozitivní energii. No vy si mě slyšíte, se to neřve. Děkuji moc, Sebastiane. Děkuji moc, děkuji za hezké přáníčko. Nová hudba na závěr. Krásnou dobrou noc, Sebastiana. Ještě jednou moc děkuju. A jsem ráda, že jsem to stihla. Fakt, to mě... Jsem strašně happy. Že jsme to dohráli, já nebudu mít rozehranou hru víc jak týden, potom bychom už vůbec nevěděli, o čem to bylo. Většinou to prospím, no. Tady bylo tolik lekání, že jsi nemohl usnout, co MK. Come back. Takže za mě jako fakt zajímavá hra. Čekala jsem to trošičku jiný. Čekala jsem, že to bude ještě něco zvláštní. No, jako taky mě překvapilo, že jsem stihla. The Real Blair Witch. No, prostě jsem čekala, že to bude víc jako, jak ten film, no. A ne, že tam bude prostě člověk, který bude mít nějaký jako psychický problémy ještě z dřívejška. A čekala jsem fakt jako něco takového podobného, jak byl ten film, kterého jsem se strašně děsila. Na začátku to tak jako vypadalo, ale pak se tam začaly promítat tady, nebo prolínat tady ty dva samostatné příběhy. Nebo jako ta jeho historie a co se mu vlastně stalo a čím si vším prošel a jak se to na něm podepsalo. A co ve skutečnosti jako udělal. A pak to bylo vlastně tak jako trošičku něčem jiným, no. Ale jako... Za zahrání to stojí, ale není to úplně taková jako hra, kterou bych si zahrála ještě jednou, nebo bych s ní byla úplně jako na větvi. Ani z pana větvičky, ne. A to měl vousy. Ale hudba na závěr byla pěkná, to jo. Říkala jsem si to stejně.
Takže za mě takový jako vlažný pocit z toho mám, no. Jako tak 5/10. No. Není to až si úplně jako hra, která vysplnila mé očekávání. Strašidelná byla, to nemůžu říct, jako že momenty, kdybych si jako lekla, chyběly, to nevím. Hlavně ten závěr byl výživný. Ale jako... Tak 5/10. Když už zavedeme stupnici. OK, takže s hrou končíme.